my baby leave on this boy and show. Like a poor baby, that's my cherry curry. And you don't know about it, that's all they go. Oh, everything, oh, she. Otevři oči, ty uplakaná! Jsi mezi nama! Ty mi ještě neviděla! Ostračky! Já jsem potkala, že jste si to jenom se podívat, seď. To není všechno. Co? Tak já to vypínám.